Nazdar, psychopati. Aktuálně krátce po 15. Chime. Venku je sun a já jsem usnul u bazenosu. Nicméně jsem si již udělal káves. Káves. A napadlo mě dát na fanpage fitness dotazáko se, takže je zodpovím. Jak vám můžu ukázat ti, předtrénoval jsem moji suplementaci, dotazáky zřejmě dám při běhu a někam doběhnu a dám si normálně full verzi břicha. Bude vynikající. Takže kofein v podobě teda káves, můžete mít i kofeinové tablety. Dál, Dallas, Fat Killer, samozřejmě asi víte z jakého šupu, Nutrition Shop, nutrition-shop.cz, pokud si objednáš, dej jako psychopat, dostaneš slevu a plagatos. Jo, a samozřejmě tam je teď, stále tam trvá action, na základ action, 1049, zis 2kg 70% proteinost a k tomu hnedka si je dáme BCAčka, to znamená dám si BCAčka, killeráka, dám si Cčko. A nevím, jestli si mám dát ještě nakopávač. Abych nebyl, řekl bych, úplně moc nakopnutý. Teď jak ještě mám Granatos, který teda aktuálně střídám s Killerosem. Je i černá verze, což je Renovation, ale připadá mně vlastně obě stejné. Samozřejmě si musíte dát do shakeru ještě water. Kdo neví, jak se dává water do shakeru, tak tímto způsobem. Já nevím, když se dívám na vodu, na this churros, tak mám zvláštní, jakoby, nápady. Aha, teď mi volá kolegos, který mě přivezl zřejmě nabroušenou motorovou pivu. To znamená, moment, zadám stopping. Takže budu mít za chvilku nabroušenou pilos a budu tam řeza. Či. Byla tupa. Hele, takže ještě vám to můžu ukázat. Jednu si dám asi. Víš co, ono to i dobře chutná, takže jako bude to taková combination. This. A dám si prostě jednoho killeráka. Jedno Cčka. Řáka. Švihnu nějaký BCAčka, asi si jich dám. Jako normální počet je 6. Dám si 6. No, to nebylo špitný. Takže to zapiju. Vezmu si ještě káves. Doufám, že tam budou za chvíli nějaké dotazáky. Nějaké rozumné dotazáky. Jinak vám ještě můžu prozradit ti. Ty moje lásko, Mončo, já tě miluji. Mám opět závratné information. Kubíček to také ví. Ano, Kubík. A Finka také. A Finečka. Jo, bude mít brzo. Kamarádička. Jinak sledujte, dělám průřez. Teď jsem to vlastně dělal oficiálně rušní pilčičkou, ale víš jak. Na ty silnější klády je potřeba si vzít správné nářadí. Vidíš, tady se válím, chrapandos. A napadlo mě právě toto, co jsem vám přednesl. Takže počkám ještě na Johnnyho, který mi doveze pilos. Podívám se na dotazáky. To znamená, že když si dáte this combination, nevím, jestli jsem říkal z jakého shopu a o té slevě a o plagatosu. Kurně shopa. Můžeme to zopakovat. Ti. Nutrition-shop. Pokud si tam objednáš, samozřejmě nezapomeň dát
Kód psychopat, dostaneš slevu a plagatos. Tak půjď jsem to říkal na začátku, tak se omlouvám lidé, ale jsem... Asi víte. Ten, kdo tady, vole, napadne ho, nebo vás, někoho by napadlo, si natočit videosák s ledničkou a s panem Sekačkou, kteří se vlastně potkali, kdy paní lednička málem nabourala do pana Sekačky. Ty to přece není normální. Z čeho to může být, ty vole, takovýhle nápados? Ne, jinak vlastně, když si to dáte, tak ta suplementace, tak zhruba třeba 20 minutek před, aby se nám to dostalo do organismu. To znamená, já dám stopping, dám si svoje pochutinost, za chvíli se vrhneme na dotazáky. Jinak jste mě psali minule, jak jsem tam dal muzičku, a ti tam nedávám, že to nebylo slyšet ti, takže se na ní vysereme ti. Já, las. Lidé, mám tady nějaké dotazáky. Ričínečku, co si o tom myslíš? Lidé, proč se směju? První dotazák, nebo není první, je třetí, ale dáme si jako první, protože si i zavoláme možná Live. Tímto směrem má být někde malinkatý Mája s malinkatým bříškem. A píše mi Pepa, známý to herec videosáku, je to můj dlouholetý kámoš. Pane Aleši, trošku mi vyrostlo bříško, co mám dělat? Já můžu říct, že s Pepou jsem cvičívával a dostal jsem ho zhruba ze 110-115 kg, zhruba na 80. Čtyři, abych nekecal. Hledáme si úplně stejnou trasu. To znamená, že 84. Moment, trošku si to utáhneme. Ty moje lásko. Moment, já si musím trošičku jako pomazlit. Teď nevím, kolik jsem říkal, že měl. Asi 115 měl, nebo? No, teď má trošičku víc. Pochloupek. Asi 120 mě říkal 5, nebo 6, nebo 7. Takže to je nějakých kolik? 30 kg? 30 kg a samozřejmě se proměnil brutálně postavou. Lidé, to jsou moje boty, které jsem původně vůbec nechtěl si vzít. Vzal jsem si je, momentos. Protože se stále rozvazuje kanička. Kaničky. A ještě se mi udělali díry na obou palcích, jo. Zase jsem je kupoval před Austrálií. Stáli skoro dvojku, aby byly trošičku jakoby, no nic. Ještě se mi to asi dvakrát nebo třikrát rozváže a švihnu s tím normálně, oficiálně s tím švihnu. Tak a ještě jednou si musíme nastavit, budeme klidní, stojánek. Samozřejmě pokud si dáte nakopávače a tak dále, tak jste trošičku, ale zavoláme. Momentos, tady píše, že kočanda jedna. Jak na sacharidové vlny pro začátečníky. Takže zřejmě si dáme asi... Budeme slyšet Pepa přes roušku. A já chci Pepu, vole. Pak dáme ty vlny. Momentos. Honem, ať už můžu běhat ti. Pepa. Vyskoč z jednoho nejmenovaného filmu. Nezavěšujte, prosím. Ajajaj. Spojíme vás hned, jak to... Takže Pepu si dáme zřejmě za chvílos. Ale možná doběhnu na ten posledost. Takže, sacharidové vlny pro začátečníky. Je potřeba hlavně vědět, což asi to nejzákladnější, co to vůbec jsou sacharidy. Sacharidy je příjem energie. Tak, naposled si přitáhnu tyč a pak pustím oficiálně. Tak, jsem teda úplně na těsno. Teď cítím, že si mi ten mobilosák jakoby klepe. Ne, to se klepe držátko. Ha? Už to mám celé přitažené. Sacharidy jsou zdroje energie. Kdy, pokud budeme omezovat zdroj neboli přísun, příjem energie, tak se bude dělat
nebo činit to, pokud teda nebude mít nadbytek tuku, že budeme hubnouti. To znamená, sacharidové vlny, asi už podle názvu, jsou to oficiální vlny. Představte si vlnu. To znamená, sacharidy se fázují. Momentos. To je nice. Vlnovitě. Což znamená od nejmenší po nejvyšší a zase dolů. Ta vlna sacharidová může být různá. Můžeme dát teda příklad. První den. Vezmeme pondělí. Pondělí. 100 gramů sacharidů. Úterý. 200 gramů sacharidů. Ve středu 300 gramů sacharidů. Ale pak teda ještě záleží, jaký k tomu je trenalos. A většinou se teda dává maximum sacharidů v den volna, kdy se organismus nasytí a pak vlastně potom jedeš opět 100. Takže jednoduchý klasický příklad 100, 200, 300, ale může to být 50, 100, 150, 200, pak se dáš na 300. Je to různý, ale jedná se o vlastně, že jedeš nahoru, dolů, jo. Sacharidy, můžu teda ještě říct, kdo neví, jsou to veškeré přílohy. Rýže, těstoviny, druhá kanička, momentos lidé, druhá kanička se mě rozvázala. To je minimálně kurva zvláštní, vole, to se mě rozvazovalo, vole, všude, vole, i v Indii, vole. Ne, tak jsem se nařičil. Jdeme dál, co jsem říkal. Sacharidy, ještě jsem teda měl na začátku, jsou jednoduché a složité. A pak vlastně je fruktóza, což je ovoce. Sacharidy se ještě označují vlastně jakoby střevatelností podle glykemického indexu. Čím je nižší index, tím se vlastně sacharid déle tráví a je vhodnější do diety. Tady mě dát loka, který vlastně vydal dneska svůj jídelníček a má tam 2x5 kg, myslím, brambor. Já osobně do diety, už si mi nedazval zvukeníčko, do diety brambory moc nezařazuji. Určitě, vole, kilo denně brambor za mě. Ale já to deadlock. Pojďte se na něj, jak s tím bude úspěšný. Mě by to oficiálně úplně jako... Nesralo. Nic, jdeme se tomu vyjadřovat. Takhle bych to já nedělal prostě. Brambory, který obsahují škrob, tráví se dlouho. Tam se obsahují nějaký bílkovinose, ale... Tam se jedná o to, že brambory jsou výhodný obsahem. Vem si, že 0,5 kg brambor v syrovém stavu se rovná, vole, pytlíku rejže. Oboje mají 100 gramů sacharidů, jo, takže jestli vezmeš to množství, tak 0,5 kg brambor to máš docela už na talíři, ještě si to rozkrájíš. Poměrně full verzi, jo. Teď si k tomu ještě hodíš, vole, dejme tomu zeleninost, takže... další teda, ano. Brambory, těstoviny, rýže, pečivo vlastně sacharidy, to je jedno, jestli je tmavý, bílý, vole, zelený ne, to je plesnivý. Jo, samozřejmě do diety lépe celozrné, ale takže tam je vlastně celé, vidíš tam ty zrna, jako tu vlákninu, která vlastně má i čistící funkci střev, jo, ale pokud máš světlá tmavá mouka, to víceméně jakoby na jedno brdo. Rýžové chlebíky tam vlastně i říkal deadlock, že používá. Piškoty, samozřejmě ty úplně nejsou tak hodné, ale je to další možnost. Sacharidů. Těstoviny jsem říkal. Pak je teda fruktóza, to je ovoce, zelenina, která má nejnižší glykemický index a
vlastně se tráví nejdíl. No a pak máme ještě jednoduché cukry, aby jsme to řekli full verzi. Jednoduchý cukry, můžeme říct, to jsou ty zlí. Klasický cukr. Jsou to vlastně veškerý sladidla, které jsou zakomponovány v nápojích. No, všechny ty prostě pepsiny, koly, sprajtose a tak dále. Což, ten jednoduchý cukr má za příčinění, že je vlastně okamžitě střelen do organismusu. Je to nejrychlejší sacharid, ale pokud si ho vlastně dáš hodně, tak nestačí se využít tu energii a ukládá se do tuku nebo se mění. V tom je vlastně ta největší píčusovina. Tady bych si mu dal ještě břicho, ale ještě jsem chtěl zavolat tomu Pepovi. Takže možná ještě tady poběžím, takhle dám okruh. Tady by se mi docela líbilo, co dá břicho. A nebo se chytnu nějaký větve a pojedu spodní břicho na větvi, vrchní, no nějakou prostě uděláme pro vás motivation. Hele, posed. Ale pokud budu volat Pepovi, tak nechci, teď jsi jakoby trošku zahřátej, začíná se pomaličku spalovat tuk a teď nemůžu sedět na posedu a volat s Pepou. Který by nám teda řekl určitě závratné information i ke své proměně, kterou měl. Takže doufám, že jsem ti to zodpověděl, ty sacharidy je potřeba je fázovat. To znamená, že už si to musíš trošičku jakoby počítat. A za mě sacharidy vlny jsou vynikající a fungujou. Takže to jsme řekli. Sacharidám jsme něco řekli. Takže asi tak, ne? Zkusíme toho Pepu. Momentos, já už si vlastně můžu, zaplať pán Bůh. Konečně, ty vole. Tam bych si dal maximálně do trenek roušku. Ale počkej, já chci ještě u toho běžet. Budu volat s Pepou. Pepa byl vynikající do proměny, ty vole, ten kdyby do toho šel. Tak jako Pepa, jako to je ta největší, byla topovka na proměnu, protože je to jediný člověk, který se mnou kamarádí. Pepa volá, 180 milionů hodin, vole, Pepa volá. Ale nic, asi si ho dáme na závěr. Jo, dáme si mu na závěr, vole, v posedu. Takže ještě tam byl jaký dotazák, jsem říkal. Nic, já se dám teda lidé břicho. Trošku ten běh, kolik jsem běžel, to bylo takový jako odfláklý. Já jsem chtěl běžet třeba aspoň 10-15 minut, dát si břicho třeba na 15-20 minut a pak běžet třeba dalších, já nevím, 10-15. To znamená, že by to bylo třeba 40 jakoby minut, jo. Ale já bych si dal i trošičku nějakou terénos. Běžel bych kopec nahoru, dolů, jako spíš i na fízu, což jako nemám úplně tolik na sobě tuku. Ale dáme možná spodní břicho bych dal na větvi. Na větvi dáme takový buď to vejce, nebo dáme tyčkařský. Pak bych dal nějaký zkracovajdy. To bych mohl rovnou střídat. Pak bych dal něco na přimováky. K tomu bych hodil třeba nějaký sklapovajdy. Opět bych to střídal, nebo nějaký šikmáky. Ale tato větev by se hodila. Takže bych se chytil, pojedu spodek. Spodek. Všechno vlastně, co zdvíháte nohy, je na spodek. Možná bude vidět ti. A já vlastně vždycky udělám spodek a pojedu. To mě nebaví, lidé. To mě nebaví. Nepojedu vršek. Počkej, jestli uvidíte i vršek. Větev, vidíte? Větvos. Ale tak asi znáte, že jo? Klasičen. Pojedu větvos. A teďka cvaknu. Až tady nemáme žádnou dekost, ale víš jak. Jo, to bude vidět. Ale potřebujeme mít nohy ve vzduchu, jo? Tímto způsobem. Raz. Dva. Nebo když nemůžeš, tak jenom takhle. Vejce. Jo? Tři. Čtyři. Pět, šest, sedm, osm, teď jdeme na moje břicho, jo, trénink.
9. Pokud nemáš větev, tak je doma spodní břicho jako zdvihy nohou, jo? To znáš. 10. Raz. 2. 3. 4. 5. A můžeš si dojet takto, jo? 6. Ale vejce. 7. 8. 9. 10. Jo, spodek. Můžeš říct, že jenom to cítím. Takže dáme teďko to dám asi takto. Malinko. Nebude to takový ten píčku prostě. Ale ať to tady vidíme. Os, zkracovačkos. Dáme si třeba 20, jo? Výdech. Raz. Dva. Pak zavoláme Pepovi, lidé. 4. Výdech. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Raz. Dva. Takhle bych vlastně cvičil, kdybych jich tam přiběh. A já bych to teda úplně jako ten běh a všechno bych chtěl trošičku v ten píčku jako jiným, jo, ale zhruba tímto stylem, jo. Teď opět bych dal strom. Opět bych dal větlos. Klasičen. Nebo teda bych chtěl teda zdvihy. Takže teď dám ještě větlos. Asi znáte, že jo, zdvihy. Samozřejmě mohl bych jet i na tomto pařezu, že bych zvedal nohy. A nebo bych je vlastně jako před se zdvihal, nebo abych to řekl. Druhá. Třeba ta větev by byla lepší, kdybych se držel, ne takhle, ale takhle, jo? Takhle by byla pro mě lepší. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Fakt dobrý cvik. A těžkej. Kolik je? 6. 7. 8. 9. 10. Tak a ještě dáme krátký. Raz. Dva. Tři. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Můžu říct, že to fakt jako bere vynikajícně. A půjdeme opět na zem. Zkracovaj dos. A půjdeme na to. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. 7, 8, výdech, 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teď vlastně buď to na strom, anebo, jak jsem říkal, asi známe. Raz, nahoru výdech. Dva. Vidíte, to je bomba tady. Na vzduchu, v přírodě. Čistá hlava. Žádný Facebooky, Instagramy. Nic. Jenom vzduch, příroda, san a břicho. Vaše pres. To je bomba. Kolik máme? Dáme ještě asi 10. Raz. Fuu. A pěkně nadýchni se z plných plic, že slovo nelze, neexistuje. Známá to oblíbená songáč Eddie. Tak. Půjdeme teda na bříško. Možná si najdu trošičku lepší travos. Lepší travos.
To si asi vezmeme a budeme se přemysťovati a pokračovati. Pojďme Travos. Vidíte, ani nepotřebujete. Jo, tam ještě psal nějaký chlapák, dotazák, že pokud chce cvičit, nemá doma činky. No, tak vidíš břicho a vidíš ty moje trenérosy, co cvičím, kde demonstrativně ukazují, že se dá cvičit i bez činek, anebo ti stačí třeba taková ta guma na cvičení. Hele, lehneme si normálně Los Potokos. Potokos je tamhle. Já bych si chtěl lehnout do Potokosa. Travos. A pojedeme Spider a Mena. Pajtos, tak to musíme trošičku. A dáme si k tomu teda z klapovačky, jo? Raz. Dva. Výdej. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Určitě nezapomínejte na spřímače páteře. Devět. Deset. Bělásek, lidé. Letěl bělásek. Já jsem malý bělásek. A letím si dělat malé bělásky. No nic. Takže z klapovačky dáme ruce i nohy zároveň, jo? Máme dvacku? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, pak půjdeme šikmáky, deset, raz, dva, tři, čtyři. Jinak pokud chceš vyrýsovat břicho, tak se nejedná, že budeš to břicho cvičit. Je potřeba právě spálit tuk, samozřejmě i cvičit. A pokud spálíš tuk, tak odkryješ to břicho. To znamená, že základ vyrýsovaného břicha, nebo vyrýsovat břicho, je strava a aerobní trénink. Jo? Když budeš cvičit břicho, tak vlastně jakoby ho posílíš a když ho máš vyrýsovaný, tak potom ho máš takový jakoby hlubší. Jo? Ale pokud budeš cvičit břicho a budeš žrát na hovno, tak ho vlastně jenom posílíš, to břicho ti pod tím tukem stvrdne, ale nebude vidět ti. Chápeš? Chápi to! Raz, dva, tři. Mravenci tady běhají. To je nádhera. Ahoj mravenečku. Kam pak nám běžíš? Jo, já vám tady ležím. A vy máte svoji cestičkos? Kolik je? 13. 14. A ještě se můžete u toho opalovati. Pojď. Kamanzi. Já vám ještě ukážu mravenečka. Hele, to je život. Já jsem si lehl do mraveniště. Oficiálně po mně leze mraveneček. Půjdeme dál, aby jsme tady je nerušili a náhodou třeba nějakého mravenečka nezranili. Což bych lidé nerad. Takže popoběhnu. Co jsme teď dělali? Teď jsme dělali spřímače. A půjdeme, aby jsme si nelehli do lejnose. To je jedno celku tady. My jsme proti sanu. Takže jsme poběhli z klapovačky. Yes. 20. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Já jsem štěstil ty šikmáky. Teď budeme šikmáky, lidé, jo? Osm. Devět. Deset. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, kde mám 10 nebo 20? Safra, já jsem normálně počítal, ale myslel jsem úplně na něco jiného. Myslel jsem, že jsem na vzduchu, takže jedu ještě dál. A pokud jsem se přepočítal, tak si z toho nic nedělejte. To se může státi. Jo, šikmáky. Takže dáme nějaký kivadlo. Pokud nemůžeš, pokrč si kolena. Ty moje koleno. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Raz. Dva.
Chce si mě lidé trošku si prdnout, si? Jestli vás to nepohorší. Bohužel. Vyšel ze mě blahodárný vzduch a pokud by mě tlačil ve střívkách, tak by mi bolelo bříško. Samozřejmě, když cvičíš, tak prostě tu a tam z tebe vyjde vzduch. Lidé, natáčí to? Ty, už je 24 minut. Co teď? Dáme trošičku takovou modifikaci. Vynikající cvik, pokud se dělá správně. Zvedneš vlastně celé dziz čelo, ale trup, ale musíš jakoby se prohnout. A když seš dole, tak se ještě podívej na své přirození a tam to břicho zatáhni. Jo? A dolů. Pokud děláš správně, tak to fakt bere. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Teď to podrž. Šest. Zatáhni. Sedm. Osm. Devět. Ptáčkové zpívají. Dáme ještě 10 lidé. One. Two. Three. Four. Five. Six. The boy six. Seven. Eight. Nine. Ten. Dáme si ještě Spidermana. Yes, of course. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Raz. Nahoru výdech. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Tipujte, pro koho je tato pampeliška. Pro Monču. Tak, ale my půjdeme dál, trošku se přemístíme ještě. A ještě budeme pokračovat ti. A pak poběžíme. Zotovíme dotazák. A zřejmě si pokecáme na podsedu. No, co bychom ještě dali? Dám ještě rotaci nějakou. Možná, pokud bych si dal nohy někde, tak by byl krátký sklapovačky. Možná tady by to mohlo jít. Tady by to mohlo jít, jo? To znamená, jsou takový klasický sedlehy, teda sedlehy. Nicméně, ty nejúčinnější, aby se vlastně si nekrobil krční páteř, svole a tak dále, tak jsou vlastně takový ty krátký. Zkusíme, jestli to půjde, jo? Hele, tady by to šlo i dolů, že bych jel. Hele, takovýhle. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Furt je vlastně břicho jakoby v zápřahu, za běhu. Já jsem se zaběhla a seš furt máš kulatý záda. Nespíš je prohýbat, jo? Samozřejmě můžeš to střídat, nebo takto, šikmáky, ty dáš si třeba 10, raz, dva, tři, tady si můžeš dát nějakou zátěž, 5, 6, 7, 8, 9, a jdeš se, raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. A můžu říct, že ty krátký jsou vynikajícně cítit. A najdeme si nějaký ještě klackos, dáme si ještě nějaký šikmáky. Klackos, vidím tento klackos. Tento klackos. Šikmáky neboli rotace, když je budete cvičit, samozřejmě si můžete vzít koště. Tak je potřeba to cvičit tak, že vlastně v té extenzi, což je za běhu, já jsem se zaběhla. Ze záběhly je potřeba vlastně jakoby to zatáhnout. Sleduj to. Takže,
Teď šikmák. Teď výdech. Vidíš to? A dáme si třeba 50 dohromady, jo? Sleduj. Raz, dva, teď zabere. 4, 5, 6. A co ti k tomu stačí? Klacek. 8, 9, 10. Raz, dva. Pokud to děláš takhle, tak to je samozřejmě jako i hovnu. Ale pokud jdeš takto, zatínáš si, kolik je? 7, 8, 9, tak to je prostě krásně cítit. Ale musíš jako, musíš mít palicost, že teď zatáhnu, teď stáhnu šikmák. Pokud máš samozřejmě tvé šikmakose obalené hnusosem, fetem, tak je neuvidíš, ale budeš je cítit. Raz, dáme ještě 20, jo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jako já jedu jakoby malinko i, není to jakoby rovina, jako malinko i předklon, jo, když ti to ukážu, ale takhle. 2, 3, ne úplně takhle, teď to zatáhneš. Teď. Jak se lidé, mně stačí, že si dám jenom ruce a můžu jít rukama. Prostě jde o to, že to zatneš. Teď se zaměřuju na šikmák. Teď. Vidíš to? Teď. Tak, co bychom si ještě mohli dát ti? Poměrně se vám ukázal velkou škálu cviků, ale vidíte, tam ještě teda spodní v sedě. Opět, improvizačně našeho Senzis Stromov. Musíš si najít takový plošku, že jo? A jedeš. 2, 3, nebo takhle. Výdech. Šo. 9. Nevím kolik, ale jedeme. Tak. Šup. Nebo můžeš takto jet. Držíš extenzi. Šup. A furt máš vlastně sval v záběhu. Já jsem se zaběhla. A nebo klasický vejce, co jsme dělali na stromě. Toto je vlastně, řekl bych, modifikace, lehčí verze, jo? Pokud vidíš strom, můžeš si dát si sklapovačky a klidně použij strom, jo? Takže vlastně si dáš nohy, tvoje nohose, což je jakoby lehčí verze. Jo, takto. Máš podložený vlastně nohy. U té držíš ve vzduchu, pokud nemůžeš, tak si to tak. Teď jsem z kopce a tím, že jsem z kopce, tak to je náročnější samozřejmě, než bych byl na rovině. Nemám mobilosák. Lidé, kde jsem se ještě fláknul sebou? Jak teď jsem byl v kopřivách, to znamená, že krásně cítím záda od kopřiv a nebudu mít regma. Což nevím, jestli mě pomůže k ničemu. Hlavně, abych měl hlavě, ne regma. Že jsem měl v pazouře mobilosák a já se nebudu muset stopnout tento videosák a podívat se, kde jsem ho odhodil. Takže jsem dělal. Tady jsem dělal, lidé. Tak a jdeme, jsou jakoby přikrčený. Budu to hledat přikrčeně. Ať zapojím trošku hnátose. Kde jsem to byl, lidé? Tady jsem nebyl, ne? Pak jsem byl ještě někde uprostřed. To znamená, že pokud jste takový retardí, jako jsem já, tak budete hledat mobilosák. Ty můj malý mobilosáku. Nemám se ani jak prozvonit, protože... Lidé, takže já jdu hledat mobilosák a za chvilku Dallas. Musím se podívat, kde jsem ho fláknul. Takže podle videosáku jsem zjistil, že my phone... A lidé, tak jsme se zasmáli. To bylo vynikající. Teď jsem tady bych se to nenatáčel. Tak bych prostě tady chodil a byl, řekl bych dobře, zapikán. To znamená, my ještě teda poběžíme. Zodpovím nějaký dotazák a na posedu se budu snažit ti spojit s Pepou, s Peposem. A jo, zkusil bych ho taky nahnat prostě do té proměny. Moment, to si jde, takže já dám nějaký dotazák. Píše mi Datlok. Moment, to se mi píše Datlok.
Podíváme se, Dátlouk zrovna mě píše. Jo, Mánové, videosák, nákup surovin. Takže se na to podívejte, co nakoupil. Já pak se můžu i ozvat třeba také. Hele, jak na sacharidové vlny pro začátečníky. Nějaká editka, krásná. Jak posilovat at home bez posilky, to jsem říkal, můžu použít vajnost místo jednoduček, samozřejmě jo, ale víš jak, to je omezený, že jo, váhově, takže jo, a pane Aleši, to mi vyrostlo bříško. Pak máme tady ještě dotazáky na fanpage, tam jich je vícero. Kolik za den vypiješ vody a kolik sladkých sraček? Dokázal bys poradit cviky na vyřezlou ploténku? Kolik týdně cvičíš, jak dlouho? Takže teď řekneme, kolik vypiju vodu. Kolikrát cvičím? Vyřezlou ploténku nevím, kámo, vole. Co bys mohl jako cvičit? To úplně nevím, vole, to musíš asi s doktorem. Nebudu se srátit do něčeho, vole, o čem vím, vole, hovnos, lejnos. Tak, kolik vypiju denně vody? A my teď běžíme, takže můžeme běžet i vodou. Asi nepoběžíme vodou, ale vedle nás je voda. No hele, běžný člověk by měl vypít, to jsem říkal, myslím, že v minulých odpovědích, tvoje hmotnost krát 3, což je za normálního stavu. Vem si, pokud tě volá léto nebo teplos, záleží ještě, jaký máš prostředí, jako kde více, pro teplej, suší, tak je potřeba ještě samozřejmě větší přísun. Já si myslím, že já můžu pít water takový by voko, 3-4 litry bych to třeba viděl. Nepočítám do toho káves. Káves je opak vlastně močopů dne. Ale můžu třeba na tom posedu ještě zavolat i Dátlokovi rovnou. To je vlastně to samé, jak jsem teď natáčel, tak jsem taky volal s Dátlokem. A přeptáme se ho na ten jeho jídelníček trošičku. Podíváme se, co se nakoupil. Klidně, pokud chcete vidět více, tak se podívejte na jeho channel. A myslím si, že prostě Deadlock je takovej jako na pohodu, ale přijde mně, že moc jako řeší vás, co na to řeknete a tak dále. Potůčku krásný, piješ tady songáč potoční. Hele, to je bomba, co? No, já jsem teda to trošičku dneska odflák, jo, to břicho, dejme tomu, ale potřeboval jsem si dát ještě běhan dost. To znamená, my teď zavoláme a já si ještě poběžím at home. Jste někdo? Musím tam ještě vyplet tu dlažbu. Vemu si motorovou pilu a je možné, že už se neuvidíme, když já budu mít z ruce motorovou pilu. Samozřejmě. Dobrý den, ťuky ťuk. Tak. Musíme si otevřít okno, tady vedro. Máme i dveře teda. A jdeme to samé, jako jsem volal předtím s Dátlokem, tak mu zavolám teď live, že natáčím lidé. A pak ještě zkusíme Pepose, protože Pepa, a mohl by se i nějakou příhodu. Příhodu s Pepou. Pepa prostě... Pepa neskazí žádnou prdelost, prostě Pepa je na pohodu. Tak, jdeme dělat loka. Ale cítím trošku jako by břicho. Zase jako, že bych dělal úplný hovno. Zopádně je to úplně něco jiného, než když cvičíš ve fitku. Prostě tohle je na vzduchu. Počkej, tak on má druhý číslo. Toto. Úplně si jakoby odpočneš, učíš si hlavu, že jo, než zavřený fitko, protože já jsem třeba i na dovolených, tak jako fitko buď to jednou, anebo vůbec. Uvidíme, jestli to vezme. Tak. To je moje náhoda, neuvěřitelná náhoda, kdy jsem s ním volal tady, ohledně vlastně i té střelnice a tak dále. A opět. Pokud to vezme.
Tak, bohužel. Bohužel se to neozvíme. Musíme se podívat na jeho čela. Tak lidé, já zkusím zavolat ještě Peposovi. Moment, dám stopping. Tak lidé, máme tady Pepeho, který je známý z videosáku. A je to vlastně můj jediný kamarád, který se mnou setrval 20 let. Ať teda oficiálně víme, že spíše s mojí ženou. Nicméně, já jsem nastínil Pepo, jak jsme spolu začínali cvičit. Že si vlastně možná šel ze 115 na nějakých 84, vybavuju si to dobře, tak nějak. Tak to bylo, no, možná takhle asi 110 tak třeba. Jo, 110 a šel si na 84 a ta proměna byla za jak dlouho, dva roky? Počkej, tam jsem šel ještě níž, tam jsem šel na 82. 82 a já zase si... A ty si řekl, že abych byl vyseklý, musím mít 75 si vykrát říkat. No, ale tam už bylo vidět ten náznak břicha toho vrchního, si vzpomínám. To bylo, ještě jsi mi to ukazovalo v té pizzerce, nebo jak jsme pak šli do té posilky, že, jak jsem na tam ujezdil. Takže, a za jak to bylo? Za dva roky? Za tři? Dva roky minimálně jsme spolu určitě cvičili, jako. Jediný, kdo se mnou vydržel cvičit celou dobu, až jsme samozřejmě oba takový nasírací trošičku, viď? Přesně tak. Hele, a co teď teda aktuálně? Ty máš kolik teď? Teď tam máš nějakou větší hmotnost a chtěl bys to dát dolů? Teď mám aktuálně 124 měl jsem 126,7 jako takhle a teď mám 124 a tak jsem víc nažeru nebo nenažeru, víš. Takže teď pokud bys šel do té opět teda hubnoucí nějaký fáze, tak bys použil asi, jak ti to dřív fungovalo, ne? To stejný princip nějakým způsobem, i ty vlny třeba sacharidový. To jsem vlastně dneska říkal, sacharidové vlny a tak dále, jo. Samozřejmě, pokud je člověk starší, tak to je těžší. Tak to všichni víme, že jo. A pokud máš vlastně tu váhu delší dobu, tak to je opět všechno je těžší. Těžší. Jenom se musíš pořádně Pepo kousnout. Že já jsem ti říkal, že bych... Potřeboval bych. Že bych tě chtěl, kámo, normálně udělat s tebou moje proměnu. Já můžu říct, že Pepa jediný se mnou cvičil poctivě, vynikajícně. To jim trošičku, řekl bych, šulil, ale díky tomu tréninku prostě to šlo. No, ale je fakt jenom malinko, je. No, jasný, ale vím, že jsi měl nějaký výkyvy, ale prostě vždycky přišel a ten trénink si odmakal brutálně. Jediný, který se mnou vlastně vydržel ty moje dávky a cvičil se vlastně jakoby sparring partner úplně stejně. Já jsem z toho seskočil ty a tak dále. Pepo, to byly časy, kurva, kolik už to je let do píči? 20 let? No bylo. Je to možné? Ty jsme spolu cvičili, jak mě bylo 27. Ty vole, tak to je, no, 17 let, ty vole. 16. No vole, 18 skoro, ne? No. Chceš mi bude 45, vole. Ty vole, fakt ty o to letí, Pepo, kurva drát. Hele, no. Vzpomínáš si třeba na nějakou příhodu? Že bychom si řekli nějakou příhodu? Nějakou vtipnou? Jak ti bylo třeba šoufle, že jsi zvracel? Pepo, můžeme se přiznat ti, kdo teda si ublinknul po nohách? Já se na to nechtěl narážet. Ale vím, že zložil, na to nechtěl narážet. Tak také by bylo špatně, ale zase tebe můžu pochválit. Pokud si vlastně se vyblinknul, tak ty si pokračoval. A pokračovat po vyblinknutí si myslím, že to nedokáže každý. To je nic moc. To určitě ne. To je kurva nic moc, když se jdeš vyblít, vole, a já Pepo, vole, nehraj tady a pojď cvičit. A Pepa nemají lidi šel. Pak jsem se mu samozřejmě smál, že jo, celý den, ale... A vždycky nezapomeň, jak jsme do Královský a vás zase se poblil. To bylo vynikající. Jako, já jsem to řekl tak, aby to slyšeli všichni, nenápadně. Tak a teď Pepo, co teď s tebou? Půjdeš do nějaký proměny, dáme něco, nějakou sázku, pojď něco, jdeme do toho. Aleši, určitě jsem se ještě nerozhodl. Nerozhodl. Ale dobrý Pepo, kdyby se rozhodl, dej vědět, zase si zavoláme, jo? Dobře. Pozdravuj Anži, čau. Takže jste slyšeli Pepu, prostě Pepa, vole, za mě vynikající kouřen, ač teda víme, že má trošičku takzvané techtle a mechtle s mojí ženou, ale víš jak, lepší zase, když víš, kdo ti jakoby obdělává, než když to nevíš. Ale. Takže lidé, toto je dnes, jo. Něco jste možná z toho pochytili, možná si se mu zacvičili. Já si ještě půjdu zaběhat, ať tento videosák nemá 100 milionů. Hodin? Nebo že bychom ještě něco, lidé? Kurva mi napadlo, vole, hrozný hovno, dát si angličáky. Měli prostě malinkýho Máju. Počkej, tam jsme ještě zodpověděli.
Teď jsem si myslel, že jsem ten moje baba jak z mrazíka. Kolikrát týdně cvičíš, jo? Teď já cvičím aktuálně každý den, prostě ráno se dám fitko, odpolko si buď tu dát zaběhat, nebo si dám nějaký aerobko. Jak správně zhubnout boky. Boky, kámo, to ti bude úplně až nakonec, to znamená, že spodní břicho a vzadu, takzvané ty záštipky, zasraný, vole, to ti bude až úplně nakonec. To znamená, že vlastně to břicho, to vlastně i Pepa, už z vrchu to měl vyrýsovaný a ještě spodek neměl a záda. To znamená, někdo mě zavřel, ale oficiálně samo. To znamená, že vlastně ty boky ty jdou úplně až nakonec. Tak až jsem mu pokecám, když jsem tady já. Kde je nevystupu? Tam se drží nejdíl a jde to až na konec. To znamená, že třeba už tady budeš mít ramena, vole, vysekaný, vole, už jako víš, ten lalok ti bude odcházet, ale furt to břicho dole a vzadu tam prostě budeš mít jakoby na hovno. To znamená, když to, abys to neměl, tak musíš být vyrýsovaný. Třeba já už to moc nemám, protože jsem docela vyrýsovaný, ale mě by zajímalo, jestli se můžu očuchávat ve veřejným fitku, sedadlo ortopedu, když předtím na něm makala hezká baba. Michalo, ty mě normálně mluvíš ze duše. Tak a já si k tomu ještě asi na začátku, než se k tomu vyjádřím, slezu si z tohoto posídku, zavřu si okýnko, radši si dám nějaký angličák, aby jsme se... A vlastně mohli bychom i demonstrativně ukázat sedátko. Sedátko. Takže momentos. Teď oficiální sedátko. Rotoped a teď slezla krásná slečna, ale velice krásná a měla vlastně na sobě upnuté tanga, elastáčky a vidí, že má tanga. Ne hovno, jenom elastáky, bez tank. A ona tam byla v delší dobu, to znamená, že trošičku toto sedátko je oroseno. Deadlock, tak počkej, já si ještě vezmu na refro. Kámo, čus, deadlocku! Prosím tě, opět jsem na stejným posedu, opět teď mluvím o výživě, opět jsem mluvil o tobě, když jsi tady vlastně mě poslal video o nákupu a chtěl jsem se tě jenom zeptat, já jsem o tom dneska mluvil, takže lidé, máme tady deadlocka, jde do toho, ta tvoje porce dvakrát, vole, 500 gramů brambor, jo, žereš to tak, plus tomu dáváš racio, takže teď bereš třeba 300 gramů, dejme tomu sacharidů. Co to s tebou dělá? Mě jakoby dávat si kilo brambor denně je podle mě trošku jakoby i zátěž na, vole, zažívací trakt, vole, a přijde mi to trošku jako... Ale takhle mi to prostě napsal online trenér a tak... jakoby dá se to snižovat, ale on to napsal tak, abych se netrápil od začátku a nehodil. Kámo, tam, dobře, ale používej trošku i hlavu a nejeď jenom, že, vole, budeš žrát denně kilo brambor. To určitě bych jako nežral. Ten škrob a tak dále se to tráví hrozně dlouho. Samozřejmě, když vidíš hromadu půl kila brambor, tak to je 100 gramů sacharidů a poměrně tě to jakoby zasytí, jo? Ale jo. I ten žaludek a tak dále ti to, víš, jako... Dál bych tam taky, ale třeba bych to střídal. Ty jsi říkal, že tam prostě nemáš rád rýži, tak prostě dej si klidně těstoviny. Tam zase v tom není až takový rozdíl rýže těstoviny. Víš jak, ten glykemický index i ty sacharidy jsou podobný. No takže, anebo tam třeba dej tam prostě i ovoce, což je teda rychlejší, ten poměr vlastně sacharidů. To je teda můj názor, jo. Jinak teda tak bílkovin si myslím, že tam máš taky jakoby míň. Kolik tam máš gramů bílkovin dohromady za den? Je, tak to teď nemám u sebe, nemůžu to spočítat jako zlady. Tak baj voko. Já bych tam trošičku, ale těch 300 gramů za mě, vem si, že já mám docela svalovou hmotu, mám docela i fyzičku, v trénu docela často, a já vem si, že já třeba beru, žeru, dejme tomu kolem 200 gramů sacharidů, a tím pádem se držím v této formě. Vem si, ale jaký mám rychlý metabolismus, takže těch 300 sacharidů, samozřejmě je to začátek, a pak budeš samozřejmě vidět, co se bude dít, že jo, asi tak. Přesně. Je to takový začátek, aby si pomalu a furt. Právě schválně, abych z začátku nebyl mega hladovej a právě abych nespadnul do toho, že tamhle se žeru svšenku, tamhle se žeru a nevím, co si, jo, takže... Jasný. Abych prostě to netrápil, no, takže... Když tak zeleninku si dávej, zelenina má nejmíň, vole, sacharidu, má nejnižší glykemický index, když nemůžeš, vole, to vydržet, jak si jdeš zeleninku. Tak ale deadlocku, já teda jdu ještě tady očuchávat sedátko, ona tady cvičila krásná žena, takže teď musím zodpovědět dotazák. Nicméně ještě všem lidem, podívejte se na deadlocka, jde do toho, dal tam vlastně videosák ohledně sebe, kolik váží a tak dále, teď tam dal nějaký potravin, který jsi neviděl, určitě třeba ještě budeme spolu nějaký živý stream a budu tě pozorovat a budu ti držet palce, kámo. Děkuji vám za pomoc, Aleši. Nemáš zač? Protože... Odebírejte, lajkujte. Lajkujte a hlavně mu tam pište, lidi, pište mu tam, vole, co třeba chcete vidět za videosáky, pište mu tam konstruktivní nějaký dotazáky, připomínky a to si myslím, že mu to i pomůže psychicky a nakopne o to. Deadlocku, držím ti palce. Díky vám, Zalešos, díky vám. Je bingo, čus. Každopádně jídelníček, když budeš chtít, ten vlastně máš, ten teď, co teďko ním, pokud bys měl nějaký jiný názor, lepší nápad. Hele, takhle, ty říkaj.
ty jsi říkal pokus omyl, klidně to zkus, ale já bych třeba jakoby tam dal jednu porci brambor, druhou bych hodil něco jiného. Klidně bych tam dal, vole, já nevím, ty těstoviny nebo celozrní. Ale já mám prostě ten žaludek tak nastavený, že když ti dám kilo těstovin, tak za půl hodiny mám do toho strašný hlad. Ne, tady, to, to jasně. Ale ne kilo, vole. Kámo, je potřeba trošku mít hlad. To není, že budeš jakoby úplně happy. Ta dieta je o tom, že trošku jaký hlad bude. Tak, hele, já se to loučím, dneska si to pust, dneska to vydám a samozřejmě držím palce a je bingos. Je bingos, díky. Není zač. Pánušky, ale tebe rád, mějte se pěkně a díky moc. A já Dátloka. Je bingos, čus. Takže máme i Pepu, i Dátloka. Tak a lidé, kde jsme skončili? Sedátko. Slečna, která teda před váma byla, jenom jsme řekli bez kalhotek a měla alastáčky. A cvičila tam delší dobu, to znamená, že se vytvořil po ní trošičku jakoby takový zápach z lehínka a vlastně i flíček. Takže ty vlastně musíš přijít jakoby nenápadně. Tak, teď jsi nenápadný. A teď. Samozřejmě už to začínáš cítit, to znamená, že ti tečou sliny. Začíná se ti vlastně dělat v trenclích takzvaná boulos, oficiální. Přijdeš se dátku. Ale co teď? Ty jsi to nasál? To znamená, že pokud vlastně máš roušku, tak by si to mohl jakoby setřít rouškou. Tuto roušku, vynikající, okamžitě si nasadíš vlastně na nos. A budeš chodit s ní, než to vlastně vyprchá. Ale co dělat ti, až to vyprchá, samozřejmě lidé. To vám řeknu, až sestoupím z tohoto posedu. Co dělat ti, až vyprchá vlastně zápach, protože tento zápach tě nakopne. Můžeme říct, že to je takový oficiální. Ty vole, nespadnu. Nakopávač. A před každým tréninkem je určitě vhodno, neboli záhodno, toto aroma nasáti, což vlastně pro tebe bude motivation, aby si tvé břišní svaly upravil, aby tato kočanda v alastáčkách bez kalhotek jednoho dne řekla: ty můj malý myšáčku, já tě miluju. Lidé, řekl jsem to, jak to cítím, pokud to bude někoho pohoršovat ti, ale tak, a pokud ti to vyprchá, tak sleduj, co uděláš, kámo. Už mě to vyprchává. Moment. Co teď, lidé? Ježišmarja. Potřebuju nabrat. Opět. Aroma. Už mě to vyprchává. Jedeme. Raz. Ať se nevyprchá. Pojď. Tři. Zaber si. Pojď, dostaneš to zpátky do roušky. Pojď horem. Come on, zíbite. Come on. Neznáš bolest. Budeš mít roušku. Opět zápachojní. Ale pojď si ještě. Come on. Yes, of course. Come on, zíbite. A tvoje rouška se začíná plnit. Vynikajícím způsobem. A již cítíš. Máš to zpět. Ale co teď? Ty jsi z toho vzal, řekl bych, vícero, než jsi smyslel a namufal ses brutálním způsobem. To znamená, že je potřeba se trošičku ještě schladit ti. A zkusíš si do oficiální tujky. Nice! Oh. Super, lidi! Super! Já věděl, proč jsem měl a vzal si plavečky! Lidé, doufám, že jsem vás nepohoršil. Berte to happy. Berte to jako funny. A opravdu ta voda je docela jako dobrá. Hele, já si myslím, že bude studená. A nein.
ať neutopíme teda mobil osák. Fakt je dobrá. I love you life! Yes, of course! Ježišmarjo! Takže lidé, já jdu ještě běhám dost. Něco jsme zodpověděli. No a lidé, asi víte, 2023, koho máte voliti? Protože ve zdravém těle zdravý duch, uno duotre.